jsem Ivetku poznala v souvislosti s písničkou Knoflíky lásky, kterou zpívala s Petrem Sepešim, a bylo to takový krásný zase osvěžení, něco nového, mladá krásná tvář, a oni jako pár byli, působili ideálně. Přišli od někač zvenkova, takže určitě tam ještě ani nemohly být žádné hvězdné maníry, takže působili velmi skromně, a i ta písnička, kterou zpívali, byla krásná a potom velmi úspěšná, takže chovali se naprosto hezky. Knoflíky lásky do rukou pálí. Je to tajemství, co víme jen my dva. Určitě to byla velmi nadaná dívka, jak pěvecky, tak byla, působila i vizuálně velmi hezky, byla krásná, něžná. Já bych to přirovnala k situaci, kdy já jsem začínala a byla jsem podobný typ jako ona. Něco takového jako opravdu naivního, něžného, jo, taková princezna. Vždycky byla ráda, když se na scéně objevil někdo, kdo přinesl něco nového, kdo byl prostě přínosem v hudbě, takže to vůbec nepřipadalo v úvahu, abych jí záviděl. A já nejsem vůbec závistivý člověk. Jako. Přátelská byla, a aspoň já jsem to tak cítila vůči mé osobě v každém případě. A musím říct, že i potom později v dobách, kdy už to byl trošku všechno problém, tak ve mně měla takovou nějakou důvěru, cítila jsem to z ní. Měli jsme nějaké představení, zase to byla nějaká obrovská show v Paláci kultury. A Ivetka měla šatnu vedle mě. A tenkrát jí dělal manažéra Tomáš Gottlieb, to si vzpomínám. No a já jsem se tam líčila a najednou, protože dost bylo slyšet z šatny do šatny, tak jsem zaslechla rozhovor jich dvou, Ivety a Tomáše. A nějaký tam dával prostě pár ran do kožichu, asi se mu nelíbila nějaká její momentální nesoustředěnost a asi i trošku prostě to brala všechno na lehkou váhu, protože jí tam dával kapky a říkala, podívej se na Helenu, vem si z ní příklad, jak ona je vždycky připravená, jak je pilná, a prostě a ty se prostě zajímáš o všechno možné, jenom ne o to, jak bys měla dál pokračovat. No, takže to byla taková jako historka, kterou jsem zaslechla. Svým vzezřením opravdu byla taková velmi zářivá postava, která určitě přinesla do každé společnosti slunce a světlo. A svým takovým subtilním dojmem určitě oslovovala spoustu nejen třeba žen, ale hlavně mužů, protože opravdu byla velmi krásná dívka. Nemůžu. Jestli chceš být hvězda, musíš makat. O ničem jiném to není, pojď. Okolo Ivety se určitě muži museli motat, protože její krásu nikdo nemohl přehlédnout. Takže dovedu si představit, já to osobně nevím, ale dovedu si představit, že její krása, její mládí, její talent, tak mnoho mužů oslovovalo. Obyčejných věcí, tisíc nápěvů. Získala Zlatého slavíka, že já jsem byla druhá, ale měla jsem z toho radost, že Iveta ho dostala, protože zaslouženě.
dívám, se dívám, jak se tváří. I teď, když to poslouchám, když zpívá, tak měla v sobě opravdu něco takového stříbřitého, průrazného, krásně jemného, něžného. A přitom ten hlas měl průraznost, byl prostě krásně takový průzračný a průrazný. Takže to je Iveta.